Holky, holky, tak já jsem si řekla, protože jsem už dotočila díl výlet s mámou, tak jsem si řekla, už jsem zpátky doma, že čekám, když mi přijde Mia a uvařím babičce večeři, tak ji budu vařit s vámi a budu dělat mrkvovou polívku. Ale bude to takový ten klasický muževák, takže se můžete ptát úplně na co chcete. Já si zatím rozpouštím máslo, mám tady už připravenou mrkvičku, šalotku, petržel, takhle to mám nastrouhaný, je to úplně taková velmi dietní a easy polívka. Prvně si tam dám šalotku, kterou si spěním na másla, který už tam mám. Jinak se ptejte na cokoliv. Jestli teda vůbec tady někdo je, nebo vy jste šli ven, jste odvážný u tohohle hnusu. Tak 500 lidí. Ahoj, ahoj, zdravím, přidávej se. Tak, Agáto, měla jsem včera rande a mám dneska hroznou depresi, nevíš proč? Asi umřu, poraď mi prosím. No tak záleží, jestli ti potom rande napsal nebo nenapsal. Jestli ti nenapsal, tak to je blbý, no. I to se stává. Ale jestli ti nenapsal, tak asi za to nestál. Bych řekla. Pak na tu spěněnou cibulku si nahážu tu mrkev, kterou si taky osmažím. Tvoje živáky jsou nejlepší. Au. Jsi zasnoubená nebo ne? Ne. Jsi mi ta Andrej. Konečně zase živák. No vy jste říkali, že jste si stěžovali na ten, co jsme měli z auta před chvilkou, že nebyl slyšet zvuk, takže my se pokusíme to teď udělat správně. Takže takhle si spěním ještě tu mrkvičku s petržený. Jinak jsi dneska úplně taková jako vyřízená a nevím z čeho vlastně. Jsem jako strašně unavená, nevím jak to máte vy. Ale mně se dneska nechce nic, v podstatě bych největšinou našla v postele a koukala na Netflix. Taky zrovna vařím mrkvovou polívku dcerce do školky. Tak, máš radši Krištofa nebo Miu? Krištofa? To není Krištof, to není Krišpín. A tahle otázka je hrozně hloupá, na to se samozřejmě nedá odpovědět, protože já mám obě dvě děti stejně ráda. Takže asi tak. Proč tady mám ten květák? Chceš, abych tam do toho pak přidala? To je pepínová polívka. Dělá pepíno. Jsem totiž potom chtěl sníst jenom ten květák z toho uvařený. Ne takhle. To je nic, takže ho tam nedávej. Já si to osmahnu a zaliju to vodou. Říká se, že jsi v Nauč mě vařit měla Leu. Ano, Leu jsem Nauč mě vařit měla. A s Leu to byla taková prdel, že s Leu jsme se domluvili, že ještě určitě ji tady mít budu. Asi příští týden nějak musím si s ní zavolat. Protože Lea nejenom, že je skvělá kuchařka, ale je fakt strašně vtipná. Takže doufám, že ještě přijde. Jak mám vydržet nežrat? Fakt s tím mám hrozný problém. Já taky, obzvlášť, že je takový do počasí. Jinak přidám do toho bujonku, tady oblíbenou, aby to mělo nějakou chuť. Přidám krutí. Obsah tvé lednice mě baví, u vás hlad nehrozí. No a to já jsem, jo vlastně já jsem byla včera nakoupit. No, taková polívka bez chuti prostě. No. No a mě nějak totiž začal zlobit tady sporák. Dobrý. Tak, Pepi. Moc pěkný šaty, odkud jsou? Jsou z About You, Snowboy Coat, bude 29.4. Po mých narozeninách, kdybyste mi všichni chtěli vozit dárky na moje narozeniny, můžete začít. Dívala se z nálovu s Vincentem? Ne, ale budu taky hrát v jednom díle. A jsem na bráku strašně pyšná, protože jsem si koukala, že na ČSFD má 80%, je to na boju, je to takovej komediální, takový sitcom, prostě je to strašně zábavný. Brácha to napsal, režíruje to, i v tom hraje a kluci, jsou to 4 kámoši a jsou strašně dobrý. Takže se na to určitě všichni podívejte, je to na boju.
Takže tak, v prvním díle myslím Vojta Kotek, pak je tam Hanka Wagnerová, Hynek Čermák, moje máma, já to mám takovou čurdu, ale jsem na Bráku fakt strašně pyšná. Tip na film nebo seriál na Netflixu? Já se teďkou koukám na... Ty vole, na to koukám už asi 10. den v kuse. Elite. A je to ostrý, tak mě to baví. Je to pro mladší kategorii, než jsem já, ale než budu mít narozeniny, tak ještě si budu dávat tyhle teenage komedy. Umíš dělat i mrkvovej dort? Umím, ale nějak jako já nejsem úplně jako vyznavač mrkve. Hodím dělám ten květák, jo, teda. Dobře, děkuju. Zdravím, Agáto, jste krásně opálená. Je to Itálií nebo samoopalovákem? Je to samoopalovákem, který jsem vám ukazovala. Tady já teď, ale kdybyste mě zabili, tak nevím, jak se jmenuje. Ale já mám ho do storička. Úplně stejná nalada, jako máš ty, říkají to dneska všichni. Jo, takže se vám chce zabít, nic se vám nechce a tak jo. Já toho budu vypízet elektrizet myčku, nevím vám to. Krásný šaty. Děkuju. Nepřekáží ti ta digestoř? Překáží, tak jste si všimli, jsem se už asi čtyřikrát jebla do hlavy, ale já ji teda upřímně ani moc nezapínám. Zeslab si to prostě, nebo to přeteče. Já ji teda upřímně ani moc nezapínám často tu digestoř, ale překáží mi. Tak, bude prosím tě Mariana v Nauč mě vařit? Nebude. Kde ráda nakupuješ? Já asi úplně nejradši fakt na About You, protože tam mají všechny značky, přivezou mi to až domů, můžu to vrátit, když mi to nesedí. Pak na Zaře, ale taky, já si všechno nechávám posílat domů. Já přestala toho, že jdu do obchodňáku, tam se slíknu v té kabince, kde je tak příšerný světlo, že tam máte celulitídu vidět i úplný a hezký holky. Na rozdíl ode mě, tak tam fakt ne, takže já všechno online hezky zdobovat. Jak dopadlo dnešní divadlo? Divadlo, tak je to velmi dojemná věc, kterou zorganizovala moje máma. Je to vlastně koncert pro Ukrajince, Češi na to kupovali lístky a posílali tam Ukrajince, aby se na to podívali, budou tam vystupovat ukrajinský umělci a má to strašně krásnou atmosféru. Já jsem tam byla tak asi 2 hodiny, ještě než to začne. A můžu vám říct, že za ty 2 hodiny jsem plakala asi 15krát. Je to opravdu hrozně silný, mi těch lidí hrozně líto a tak, no, vidíte to ve výletu s mámou. A moje máma to zorganizovala, je fakt dobrá. Držíš se od cigaret, pokud ano, zvládáš to? Jo. Prosím tě, v jakém městě jste byli? V Itálii? Je to krásné město, je lepší si vzít sebou řidičák, abyste tam mohli i procestovat. A kdo si ho nevezme, tak se i 4 dny zabaví v Palermu. Co je to za tetování, co máš na pravým zápěstí? 13, jakože 13 rozhodnutí. Bavilo ti to v Lighthouse? Ne. Lighthouse mi přijde úplně... je to pro mladší. Takže pro mě ne, ale byla to určitě dobrá zkušenost. Kdy zase pojedeš na wakeboard na jezera? Na Proboštské jezera, tak dneska, myslím, že mají taky otevřeno, dneska úplně nepojedu, ale určitě příští víkend a hlavně jsme se včera domluvili, že bychom mohli udělat nějaký wakeový kurzy, takže kdo bude chtít začít a bude chtít začít wakeovat i se mnou třeba, tak něco připravujem s lidmi z wakeboardu. Jak často máš uklízečku? Tak moji Táňu mám jednou týdně. Nešlo by vaření s vaší babičkou, že byste spolu uvařili nějakou její specialitu? To by určitě šlo, to bych mohla udělat tenhle týden. Já dneska babičce jako specialitu přivezu řízky k večeři, ale určitě bychom s babičkou mohli něco vymyslet. Uděláme to. Myslím si, že by Agáta Hanichová se měla přihlásit do Prostřena. Myslím si, že Agáta Hanichová v Prostřenu byla už 4krát a dokonce ho 2krát vyhrála. Ty máš 13 sourozenců? Mě ptáš ty? Ne. Mám, no. Když si spočítáš jedny vlastní, nevlastní, tak mám.
Když nevím, jestli ještě takovou mám počítat stropnickýho děti. Já jsem dneska hodná. Takže nechceš otázku na tohle téma. Na stropnickýho? No. No dávej. Jestli tě překvapil. Překvapil. Nemyslela jsem si, že je to takový zmrt. Prej budu, milá. Jako takhle najít si prostě mladší ženskou v tomhle věku mně přijde úplně trapný. A já chápu, že ty chlapy mají to nějak jako v sobě, ale mně to přijde úplně šílený. Byla jsem dost milá? Skvělý. Máš ještě vytetovaný to K a jestli máš i nějaký jiný písmena? Jsem si nechala přetetovat na píču, bylo to K jako Kuba a je z toho píča a bohužel to K zase vylejzá. Pak tady mám K jako Krišpí a M jako Mia. Žádnou novou kerku nemám. Tak, co vlasy a prodloužení, už seš na váškách? No ne, já jsem na váškách celou dobu, od té doby, co jsem si to sundala, je to fakt hnusný, neslyším, to vypadám jako učitelka zeměpisu. Jak zvládáte cestování letadlem? Normálně, vezmu si pás, nasednu do letadla a pilot od šoféruje. A zase vysednu. Já se jako letadel nebojím se lítání a mám to ráda. Takže pohod. Kontrolovali očkování? Kontrolovali očkování, ale žádný testy si dělat nemusíte, pokud jste plně očkovaný. A já mám 3 dávky, takže v pohodě. Ale i do restaurací to tam v Itálii, pokud chcete jít dovnitř, tak to kontrolujou. Dokonce vás nepustí, když nejste očkovaný do restaurace, což je to samý jako u nás. Děláš doma batáty? Dělám často batátovou kaši, protože Mia to miluje. Vidíte, jsem mohla udělat dneska. Dělám, ale dělám batátové pyré. Nemám je moc ráda pečený v troubě, ty batáty. Kde bydlí přítel? Ten asi v nemocnici, protože tam je furt. Miluji tě. Kouká se? Uh-huh. Ne! Proběhly zásnuby, co ten prsten? Zase ten prsten mám za porod my. Nevím, jestli tady mám nějaký nový followers. Nebo tak. Jak se má máma? Tak máma to zvládá, samozřejmě není šťastná. Myslím si, že nikdo by nebyl šťastný, když se na vás 60 vysere manžel. Ale zvládá to, no, protože asi nic jiného nezbývá, než to zvládat. Zeměpis je ale super předmět. Zeměpis je skvělý předmět, ale moje představa nikdy nebyla vypadat jako zeměpisářka. Zeměpisářka. Dnes jsi hustá, jak to z tebe lítá. Jo, jsem taková furt. Ale můžu vám říct, že jsem furt byla taková unavená. Jak jsme začali vysílat živě, tak energie se začíná probouzet ve mně. Co tam máme dál? No, teď prosím tě, tady je vlna stropnickýho, reakce na stropnickýho, jo? No, tak říkej. Chceš to číst? Jako to nejsou dotazy, víš? Jo, ne, tak... No. Nějak jsi zhubla. Zhubla? Tak to vám moc děkuju, ale to spíš špatně vidíte. Já jsem právě v Itálii jenom žrala a žrala. Takže si přijdu fakt odporně tlustá. Ještě, že si prsten za porod mi nevzal jako zpátky, jako všechno ostatní. Jsem totiž měla hokej na ruce. No, možná mi mohou seknout ruku. Jdeme dál. Doporučuji ti dovolenou do Černé hory. Je to tam nádherný. Co na pana Stropnického říká babička? Tak babička je celkově proti rozvodům a jako když ty chlapy opustí ty ženy, tak to samozřejmě babička odsuzuje a samozřejmě na straně mámy. Protože to je prostě zrada od toho chlapa, no, hrozná. Plánuješ obyt nějakým po Česku o prázdninách? 100% obyt nějaký, já už mám připravený, umytej, převlečený, postele a už se těším, až bude trošičku teplo, aby jsme tam neumrzli a určitě vyrazíme. Zkusí přítel vejk? No doufejme. Asi jo, jestli mě bude chtít vědět. Máš dobrý sousedy? Mám, protože tyhle tady nejsou a tyhle jsou tak starý, že nic neslyší. Ale ono tady není ani co slyšet, ale mám jako milý sousedy. Ale mám tady fakt lejt, což je super. Jsi mega vtipná. Jo, tak stane se občas. Občas se poštěstí.
Jo, že asi čekáš, že ti dneska přijedou děti. Já myslím, že asi čekám děti. Ano, já už jedno dítě tady mám. Teď nevím, jestli mě není vidět prdel. Já už jedno dítě mám nahoře, který hraje na počítači, protože byl u tatínka, takže má samozřejmě deficit. Takže jsem ho nechala hrát a my, aby mi měla přijet okolo 6, takže chci mít uvařeno, abych si pak s ním mohla jenom hrát. Sluší ti to vlasy i šaty, krásná mamina. No právě, ty vole. A to je ono, jo. Já nechci vypadat jako mamina. Já vím, že mám dvě děti. Ale tady tohle. Prostě není sexy, ale ani jako ničím. Takže tak. Vždyť je Andrej lyžař, to bude super výzva. No ty vole, ještě bych mohl zkusit vodní lyže, no tak to není horší ostuda pro mě. Pro mě miláčku. Jestli budeš někdy dělat tvůj bit tour? Bit tour? Já si myslím, že už jsem dělala několikrát, ale jelikož mi chodí Táňa ve čtvrtek, tak třeba v pátek to můžu zvládnout, když tady bude jako uklizeno. Obdivuju tě, kolik toho stíháš. Agátko, dělej víc fotek na Instagram, jsi nádherná a na jiné celebrity se nedá koukat. Hlavně ne na Krajinovou, tak prosím víc foteček, děkuju. Ježiš, jo, takhle budem urážit tady Zimu, já jsem chtěla říct Zuzku, já jsem se pomněla, jak se jmenuje. Dobře. Přemýšlela jsi někdy nad zrzavou barvou? Já myslím nad tím, že bych si nechala konečně naoperovat mozek, přioperovat. Já jsem fakt dneska dementní. Nad zrzavou barvou, jako to vám evokuje ta mrkev? Ne, zrzavá by mi neslušela. Já, když jsem byla malá, tak jsem byla zrzavá. To je pravda. Ale naštěstí jsem z toho vyrostla. Aguš, zajdi si na Vyšehrad film Super sranda. Byla jsi? No, tak to je to poslední, co by mě napadlo. Nejenom, že to režíruje dement, hraje v tom dement. Hraje v tom spoustu dementů. Takže asi ne. Děkuji. Victoria Beckham má taky krátký mikádo a je sexy. No je, protože, ale to je Victoria Beckham. Já jsem tady Hanichová ze Suhdola. Takže asi tak. Proč jsi sundala prodlužku, když se ti tak to krátký nelíbí? Protože jsem potřebovala si to nechat předělat a pak už jsem se rozhodla, že nechám ty vlasy chvilku odpočinout. A myslím si, že už stačilo právě. Tak. Dobře, vlasy ti sluší. Seš prej víc přirozená, no. Já přirozený holky nemám vůbec ráda. A tvůj kluk ti vzkazuje, trhni si. Jaký trhní si? Asi na ty vodní lyže, ne. Jo, aha. Nevím. Teda tak já nevím. Kolik měříš a vážíš? Pepino, já nevím, to kolik jako hnusná. Měřím 177 cm a vážím, bych řekla, tak 120 kg. V rozhovoru u paní Bittnerové vypadáš skvěle. No, protože tam mám umělý vlasy, že jo? Teda tam vypadám trošku jako kolotočářka. Prosím tě, Aguš, jsi sexy a krásná. Dobrý, já jako mám nízký sebevědomí, tímhle mi ho nespravíte, ale jste hrozně hodný. Dělala jsi někdy lazáně? Dělala, no. Jako já umím vařit všechno, ale lazáně jsou zrovna jako jeho prus. Letěla bys někdy na Bali? Někdo zve? Určitě. Bali je můj sen, se tam jít podívat, takže já doufám, že na Bali se určitě někdy podívám. Jak vážné to je s Andrejem? Andrej, to se ptáš ty. Moc. Jsem opravdu šťastná a zamilovaná. Myslím i něco vážně při tomhle živáku. Třeba toto. Ty nemáš ráda Štávka? Ne. Štávek je pro mě úplný idiot. Můžeš mi vysvětlit, proč ti jako vadí, že jsi mamina? Vždyť jsi krásná. Mně vadí slovo mamina, abych vám to vysvětlila. Mě jako krišpím občas, když mě chce fakt naštvat, tak mi říkne mamino. A já jsem na slovo mamina fakt alergická. Takže... Už řekneš pro Boha, proč nebude ta Mariana? Protože... nemá čas. Já se posteru, ještě nám řekni něco milého a vysílej co nejdéle. Aspoň si mě dneska trochu zvedla náladu. Tak aspoň někomu. Škoda, že to nefunguje, že bych jí zvedla.
sobě. Jaký vlasy chce na tobě Andrej? Miláčku, to je asi dotaz na tebe. Andrej, to je jedno, Andrej, stejně se mi kouká jenom na kozy. Kolik platíš za ty vlasy, když ti je prodlouží? Nic. Já to mám bartrem, ale když napíšete Katie Say, má tam takovou fotku s červenými vlasama, ta kačka vám určitě na to všechno odpoví. Agátko, vždy, když vidím prachaře, přemýšlím, jak takového vola jste mohla milovat. No, vidíš. Aguš, štve mě, že v příbězích říkáš vždy ahoj holky, holčičky, sledujou tě i kluci, hodně mě to štve. Myslíš, že by to šlo nějak napravit? Dobře, já se nad tím zamyslím a zkusím to nějak genderově vyrovnat. Já jsem si kusitý prsa a barmě v mouci dám a budu čekat, než přijde mi já, abych je osmažila. Proč naklepáváš kuřecí řízky? Já mám ráda ty, zaprvé jsem z hodně dětí, kde se vždycky z jednoho řízku musel udělat opravdu jako z jednoho prsa udělat spousta řízků. Takže jsem tak na to zvykla a máme rádi ten kino. Kde se ti líbilo nejvíc, kam jsi jela na dovolenou? Jsem někde, kde je teplo a klid. Teď se mi opravdu moc líbilo v Palermo. Zorganizuješ někdy Girl Wake Camp? Ano, ten právě. Já jsem přemýšlela, jestli to udělat jenom pro holky, ale zase holky si chtějí koukat na kluky, takže jako jenom pro holky mi to přijde blbost. Protože by se nám ty holky pohárali za chvilku. Takže tohle bude pro holky i pro kluky. A veškerý info vám samozřejmě poskytnu brzo. To všechno uvidíte u mě na Instagramu. Ale bude to jak pro kluky, tak pro holky. Tady se teď smějou tvýmu vyznání lásky s paličkou v ruce. Že to vypadalo fakt hezky. No. Co podcasty budeš dělat? Ne. No jak nestíhám nic, holky. Se toho vždycky moc naberu a pak no. Odkud máš tyhle modrý hrnce? Z IKEA. Jsi za 150 korun. Konečně normální ženská, na kterou se dá koukat. To bude asi tím, že jsi máma od dvou dětí. No, mamina, ne? Děkuju. I můj syn tě sleduje, je mu 8 a říká, je, už je tu teta Agáta, pojď mamko, rychle. Je, to je hezký, teta Agáta. Teta Agáta mi nevadí tak strašně jako mamka. Proč nemiješ to kuřecí maso? Já nevím, protože ho prostě mám ráda takhle zadělaný. Ok, já jsem ho dneska koupila, takže já myslím, že to je v pohodě. Co chceš ještě v životě dokázat? Já jenom tak jako bych chtěla vychovat nějak svoje děti, nejlíp jak můžu. Nějak to tady na tom světě přežít. Obávám se, že lék na rakovinu nevynalezu. No. Nic, chci být šťastná. Dokázala bys si představit bydlet v cizině, nebo se ti líbí v Česku? Já bych se okamžitě přestěhovala do ciziny. Nemít jako děti a nemít střídavou péči, tak já bych dokázala bydlet kdekoliv jinde. Já jako Českou republiku úplně nemusím. Jaká spolupráce je pro tebe nejlepší? No ta asi jako za nejvíc peněz, ne? Nevím, jestli dneska měla vysílat živě Pepi, můj upřímnost. Proč Vincent říkal v televizi, že jsi na lovu? A jak se to jmenuje ten jeho seriál? Ne seriál, on byl včera totiž asi v tom pořadu na lovu. Jo, nevím, tak nevím. Vincent asi on není moc vtipný, tak potřebuje vždycky nějaký vtipný téma, to jsem já. Ne, to nevím, my si tak jako do sebe, my si sebe děláme legraci furt s bráchama, takže to byl určitě nějaký jeho takovej nemístný vtip. Zorganizuješ zase někdy jenom tak výlet s holkama z Instače? Možná, nevím. Tak, kuřecí maso mám takhle připravený. Co máš ještě dneska v plánu? Já dodělám tady ten čivák, uchodím kuchy a půjdu, než přijede mi, já se pustit jeden díl Netflixu. No, že nemije maso, ale vždy ještě s těma rukama od masa vše obsahá. Uchytky, lednici, koření, pak do vlasů, pak na šaty. No, tečka, tečka, tečka.
Chybíš handry? Ne. Lituješ účasti v Lighthouse? Ne. Já nelituju ničeho ve svém životě, protože to si myslím, že není dobře. Jdu si umýt ruce, jo, paní? Proč si myslíš, že vážíš tak moc, když jsi vážně hezká a postavu máš opravdu hezkou? Já nevím, já tak přeháním prostě, no. Já to hlavně neřeším, já myslím, že není důležitá váha, ale důležitý jako ty vole, no, suna. Je důležitý, jak se cítíte, no, a já prostě některý dne se cítím, že jsem fakt bubená hezká, některý dne ne. Jak s Andrejem dokážete skloubit společně strávený čas a výchovu dětí? Je to fakt náročný, to vám jako můžu říct. Co Izrael, nebude ti chybět? Chystáš se tam ještě? Tak já mám v Izraeli spoustu kámošů, takže já se do Izraele určitě podívám. Já tam mám i bydle, můžu kde bydlet, dokonce tam jsou i hotely, takže já můžu jít normálně do hotelu do Izraele. Ale určitě jako to, že tam je Stropnický, neznamená pro mě, že já zanevřu na Izrael. Kolik si vyděláš měsíčně peněz? Já se asi nechci nasrát. Vincent je vtipnej a hrozně inteligentní kluk. Je. Prosím znovu co na Netflixu, díky za tip. Nic jsem to říkala už. Elite. Elite. Nejvíc mě baví vysílání s touhle vtipnou tvojí náladou. Jako myslíte, když všechny urážím? To jsem ráda. Mě by zajímala značka kabelky, co má Agáta ve videu na Vejku. Dior. Dior. Strašně drahá. Zná se prachař s Andrejem? Ne. Andrej, neznaj. Neznaj, teďka. Ona je trhlá dneska úplně, dneska mě to extrémně baví. Ještě uděláme šopáček. Kam si můžu napsat o autogram vašeho syna Vincenta, děkuju. Ty kráso. Mého syna Vincenta, on už je hraje v divadlu Ungeld, můj syn Vincent, takže do divadla Ungeld. Je to můj brácha, jo, ale... Co vaříš, přišla jsem neskor. Neskor, dobré, tak. Varím. Jak si řekne mrkev? Mrkvicovou polívku. Elite, super. Je to super, ale jestli nemáte hodně času, tak se ho nepouštějte, protože mě už teďko vadí, že ještě furt vysílám a ještě se nekoukám. Čím vším se živíte? Jaká práce je pro vás zásadní? Asi Instagram. Zlatá, vtipná, jsi super. Jaký vztah máš s dětmi pana Stropnického? Taky, aký. Všelijaký. Ne, tak my jsme nikdy se jako nějak úplně nevídali a nemyslím si, že teďkonce budeme vídat míň nebo víc. My jsme se tak viděli jednou za rok. Takže myslím, že to tak jako bude přetrvávat. Viděla jsi Dexter? Myslíš, už ta hnusná polívka je hotová, Sioli? Nevím. Agáta, ty jsi stále dobrá petarda. Bumbac. Jakou máš vzpomínku na natáčení klipu s Rytmusem? Hodně ti to tam slušelo. Slušelo, to je pravda. Nic, bylo to dlouhý, ale bylo to fajn, jako celý ten tým. Já jsem vlastně vzala ne kvůli Rytmusu, protože Rytmus tady ještě vůbec nebyl známý. Ale vzala jsem to, protože to dělali takový jako kámoš nebo známý kluci jako režii a kameru, takže jsem to vzala spíš kvůli ním. A dobrý to bylo. Líbačka s Achmerkou. Super. Myslím, že není potřeba pana Stropnického urážet. Nedávno jste říkala, že vám hodně pomohl. Myslím, že si můžu říkat na svém Instagramu úplně, co chci. A myslím si, že nikoho neurážím. Jsem jenom řekla, že mi to přijde prostě tyhle zblázněný 60-letý chlapy jako debilní, ale to je asi tak všechno, co bych tomu řekla. Jaký máš teď názor na oblékání mladých děvčat? Já se nestačím divit. Taky ti to připadá strašně antisexuální?
já jsem, my pravda, že jako jsme byli na tý, v tom Palermu, tak jsme, že jsme tam neměli děti, tak jsme se tam šli podívat do nějakých jako do Zary a do takovýchhle obyčejných obchodů. A já jsem byla úplně v šoku, co se jako prodává, je to všechno fakt jako hnusný. Právě to, jak kdyby to bylo vytažený z koše. Ty jako osmdesátky prostě trička, který já jsem opravdu nosila na dětský diskotéky, když mi bylo 13. A vůbec nechápu, že se tohle vrací zpátky do módy a za mě teda, za mě ne. Je možnost se s tebou potkat osobně? Určitě. Třídíš odpad? Určitě. Proč je ten štáfek idiot? Určitě. Co Adam? Určitě. Skvělý. Tak. Spíš mi napište, koho byste chtěli, aby tady se mnou vařil. To by mě tak jako zajímalo. Kdo by vás bavil. Protože mě ten koncept, co jsem si vymyslela naučně vařit, hrozně baví. Protože vy víte, že já vařím ráda a nechci vám furt ukazovat dokola to, co vařím, protože nemám tolik jako dobrých receptů. Takže mi napište, koho byste chtěli, si jsem pozvala. Co říkáš na kauzu Leoše Mareše? Já jsem viděla nějaké jako vyjádření Leoše, dneska vyjádření toho pána. Já jsem se úplně do toho neponořila, takže se k tomu nechci nějak vyjadřovat, ale prostě pomluvy od lidí, kteří si myslí, že vás znají, jakože jste známá osobnost, že vás znají, jenom protože vás vidí v televizi. To tak prostě je a je to strašný, no. No jo, ty jsi mi řekla, ať píšou to vaření, ale já tady teď mám jenom jména. No jaký? Hele, Prachář, Andrej, Leoš Mareš. Já jsem nějaký kuchaře. Eva de Castello. Eva de Castello neumí vařit. Andula. Andula vaří tu devizovou polívku, ne? Svojí, ze zbytku. Monika Absalonová. Monče jsem psala. A Monča mi říkala, že jak dodělá tu tvář, takže určitě se můžem domluvit, takže ti znovu napíšu. Evu de Castello mám strašně ráda, ale vím, že ona opravdu vařit neumí. Mašle. Já už se to naučila. Mašle. Mašle, ta teďkon asi vařit nechce, že nemůže ochutnávat, jak je v tom svém programu na Miss Fitness, nebo jak se to... To není Miss Fitness, ona mi to vysvětlovala, ale Mašle, já hrozně držím palce, protože mi to přijde super. Se ve 40 rozhodnout se zúčastnit takovýhle soutěže. A Mašle tomu opravdu obětuje hodně, hodně svýho času a hodně síly. Tak. Další otázky, protože já už za chvilku budu mít dovařeno a jdu se koukat na ten Netflix. Takže šupky, šupky. Jinak jsem vám ještě chtěla říct, že na to nesmím dáš, což je ten můj e-shop, stále platí sleva. Agáta 30 na všechno, která je pouze do 30. dubna, pak ten e-shop vezmu a zapálím. Ne? A já nechávám rajčata venku. Jako by byly zralejší. Nevím, jestli to dobrý nápad. Tak. Prosím, co dáváš do avokáda na pomazánku? Děkuji, chtěla bych i prosinka. Hele, já dělám okrát guacamole. Kam dávám červenou cibuli, šalotku, rajčata, koriandr, avokádo, sůl, pepř, lžičku zakysaný smetany a čili papričky. Ale jako dětskou pomazánku nedělám, dělám jenom takovouhle pálivější a česnek a citron. Můžu se zeptat, jak se můžu taky zviditelnit na Instagramu, abych z toho vydělávala peníze? Musíš dělat něco zajímavého, nebo musíš být už dlouhodobě známa. Vaření se sourozenci máš udělat. Ty jsi tam chodil akorát najíst, ale vlastně Cyril, což je ten můj bratr po mně hned, tak on má svoji kavárnu a peče brownies, takže s brákou bych něco takového udělat mohla. Jinak mám to všechno připravený v krabičkách, protože to budu dodělávat u babičky. Tak abyste si nemysleli, že servíru na stůl takhle v plastových krabičkách. Co říkáš na film 365? Viděla se? Ne. Máka eroťárna, ne vaše. To je správný s těma rajčatama. Co jsi dnes jedla? No, rohlík u mámy. Od zítra až budu dřív, je to. Dneska mám žravou, jak je prostě to počasí takový hnusný. Máš vařit s mámou? S mámou určitě budu vařit a budu vařit určitě i s tou babičkou. Kde má Cyril kavárnu? Cyril, jmenuje se to Café Poeta.
je to, když si to zadáte na Instagramu, tak to najdete a má to na kopanině, ale má takovej interaktuální čas, takže není otevřeno každý den, jo, musíte sledovat na Instagram Café Poeta. Máš doma ještě Ukrajinky? Holky zítra přijdou. Jsi hodně suverénní. Ano, pomlouvám se. A holky se koukají na živák teda. Ukrajinky. Jo, holky. Zdravím Olena. Olena druhá. Suverénní, já jo. Když chceš něco k papání? Taky bych chtěla mít žravou, takže si dám jeden rohlík, to je super. A co vidíte, když máte žravou? Prosím, odkud jsou ty šaty? Z About You bude kov. Kdy půjdeš cvičit? Zítra. Já jsem myslela, že jsem to vařila já, ale nevařila. Je nějaký strašně dobrý z nějakých rajčat. Takže já mám dneska fakt jako žravou. To mi nebude asi úplně dietní. To je Ajvar. Český oblíbený zpěvák, zpěvačka. Já jsem dneska, mám co říct. Tak jsem viděla, jak se jmenuje? Bohuše, Matuše, byl bez tý holky, takže žádný drby, slušil mu to, šel v tom kvádru. Takže to je asi tak všechno. No nic, takže já mám uvařenou mrkvovou polívku, budu dodělávat tady tu svoji kaši bramborovou, na kterou by se mě často ptáte, jakože alá francouzská, což jsou brambory, mrkev, rozmixuju to, přidám do toho šlahačku a dávám do toho česnek, ale když jdu za babičkou, tak ne. Je to taková prostě jiná bramborová kaše. A musíme končit, protože už nemáme baterku, jo. Děkuji všem, hezkou neděli a jdem si pustit Netflix. Ah!